vyjádří, tak to jsem rychle, a nebo opatrně, když něco nejde, co na tom sejde, my máme čas. Ruky někdy to kuklutí jsou, oni zrýma tancenou, střední rozsou táhnou, kdo to bolí. Kdo se tam nikam nežene, máme traktory a nežene, až to spacíš, letěj povolí. Když se hráš a ty poperou, tak jenom nožem, anebo sekerou, ti mě takový noci jsou, a tuhej mráz. Jak jsou naše cesty zlatý, tak vezme mydle, anebo opady, když je co nejde. Yeah.